Iva. Dámy, pánové, děti, maličáci, vítám vás na již druhém ročníku, můžu dneska už říct teda tradičního setkání generací. Jsem velice rád, že jsme se sešli v tomto počtu, že nám přálo počasí, co si vždycky umě objednat, protože tenhle ten termín je ideální pro naše setkání generací. A jsem rád, že si můžete předat tady ty zkušenosti, to, co jste za rok prožili a všechno. Dneska to bylo trošičku ovlivněné tím, že jste seděli tamhle pod tou novou pergolou a Olympic si tady hrál jako koncert. A původně bylo plánované, že Olympic půjde až po Rechovce a že ta Rechovka vás trošku rozproudí, bohužel chlapci z Olympiku nemohli. Olympic Revival, takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Nicméně mně se to líbilo, jak hráli, můžeme jim říct a poděkovat za to, ano, tak hey! Kluci budou určitě rádi, děkujem, chlapci děkujem. Teď už tady pro vás mám zdravici od Markéty Kalíšíkový, která připravila takové vystoupení s děvčaty, to můžu říct. A já bych se ho dovolil přečíst a uvedu děvčata, aby vám to svoje představení ukázali. V loňském roce jsme zahájili tradici vystoupení v rámci akce Malečské setkávání generací. I letos jsme si pro vás připravili krátké vystoupení. Doufáme, že vás pobaví stejně tak, jak nás bavilo samotné nacvičování. Velké poděkování patří všem, kteří se na nacvičování podíleli. Věkový průměr se nám oproti Lundsku malinko zvýšil, a myslím, že to nebude vidět. Ale. Nicméně na kvalitě a nadšení jednotlivých cvičenců to neubralo. Vystoupení je trochu inspirované vztahem muže a ženy, toho se trošku bojím. Vypráví o tom, že jeden mladý muž měl sen, který se záhy změnil v realitu. Tak teď by asi měli všichni mladí mužové zbystřit, jak se jeho sen nebo jejich sen změní v realitu. Takže já poprosím děvčata, aby nastoupili na náš krásný parket a Lukáš vám tomu pustí nějaký jejich vybraný doprovod. Zatleskáme jim samozřejmě a já myslím, že největší potlesk bude až po tom krásném vystoupení. Yeah.
Děvčata, krásné, moc děkujeme.